Čau lidi, vítám vás u prostě u videa. Chci vás pozdravit, protože já jsem Jirka prostě, no. No a jsem teda nový youtuber a no, podpořte mě zvoneč, nebo nejdřív dejte odběr, pak dejte zvoneček. No, na jíku asi nedáte 3000. No, jsem teda nový youtuber, kterého asi nikdo teď nesleduje zrovna, no. No, takhle to bude trvat teda jenom minutu, tak zatím čau.